Podstatnou část ústní zkoušky z českého jazyka v rámci maturity strávíte hledáním jazykových prostředků napřed v uměleckém, pak v neuměleckém textu, takže toto téma si určitě slouží pozornost a v tomto videu bych se chtěl věnovat tomu, jaké jazykové prostředky můžeme nalézt v básnickém textu i v poezii. Nejprve bychom si měli určitě všimnout verše. V české poezii se už od 19. století téměř bez výjimky využívá verš sylabotonický. Sylabotonický. A to je důležité si uvědomit proto, abychom pak zvládli rozlišovat jednotlivé druhy veršů. Sylabotonický systém vznikl ze dvou, které se využívaly předtím, a to je sylabický. Sylabický systém normoval jenom počet slabik, to znamená třeba každý verš měl třeba 8 slabik a to bylo jediné, co bylo potřeba zachovat. A tonický systém nenormoval vůbec počet slabik, tam mohl mít každý verš úplně jinou délku, ale normoval počet přízvučných slabik. To je pro češtinu poměrně typické. Přízvučné, nepřízvučné slabiky určitě si vybavujete, o co se jedná. Takže podle v tonickém verši, nebo podle tonického systému, každý verš měl třeba tři přízvučné slabiky, ale už se nějak nehledělo na tom, jakou mají pozici a tak dále. No a spojení těchto dvou systémů vznikl systém sylabotonický. Takže sylabotonické verše mají stejný počet slabik a přízvučné slabiky jsou vždy na stejném místě. A z toho vychází tři základní metrické systémy. Ty právě říkají, kde, na kterých pozicích se mají vyskytovat přízvučné slabiky. Nejtypičtější pro českou poezii je takzvaný trochej. Se vyskytuje vždycky dvojice přízvučná, nepřízvučná. To jsou značky. Tady takhle se značí přízvučná slabika, přízvučná a takto nepřízvučná slabika. Nepřízvučná. No. A proč je trochej právě tak typicky pro českou poezii? Je to tím, že česká slova mají přízvuk na první slabice. Takže je logické, že bude napřed přízvučná a pak nepřízvučná. Naopak v češtině trochu problémový je jambický systém, u kterého je to obráceně napřed nepřízvučná a pak přízvučná. No a ještě bych doplnil aspoň třetí poměrně velice běžně se objevující metrický systém, a to je daktyl. Daktyl a ten má takovýto tvar. Napřed je přízvučná, pak je nepřízvučná a pak je nepřízvučná. U toho jambu, jak jsem zmínil, je problém a já bych chtěl ukázat, jak se s ním ale dá v češtině vypořádat, a to na ukázce z Máje od Karla Jinka Máchy. Takže tady máme některé části Máje a vyberu tady jeden verš. Myslím, že docela dobře to bude vidět tady. Zvučilo temně tajný, tady jezero hladké v křovích stinách, zvučilo temně tajný bol. Podívejme se na tenhle ten verš. Zvučilo temně tajný bol. Jak jsem říkal, v češtině je přízvuk na první slabice, takže zvučelo bude zvu. Tady bude přízvuk. Temně, zase na první slabice. Tajný bol. Tak. Důležité je, že poslední slovo bývá většinou jednoslabičné, předtím jsou slova dvojslabičná a ten začátek, tam nemůžou být jenom dvojslabičná slova, protože pak by nám vznikl ten trochej. Takže my potřebujeme trojslabičné slovo. Takže na začátku to sice bude slabika přízvučná a nepřízvučná, to je to če, ale pak už bude nepřízvučná, přízvučná, tedy jamp. Tak a to je, Karel Jinek Mácha byl jeden z prvních, kdo
využíval v českém jazyce, tedy systém, a tím ho tak nějak dostal do té české poezie taky. No, takže to bychom měli verš. A hned další věc, na kterou bychom se měli podívat, je rým. Rým taky máme několik druhů, stejně jako u verše. A v Máchově máj nalezneme nejvíce tři druhy. Podívejme se na první strofu. Byl první večer, byl pozdní večer, první máj. Večerní máj byl lásky čas, hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. Takže co se nám rýmuje? Máme máj a máme háj. Označíme si to pomocí písmen. Takže rýmuje se nám první a čtvrtý verš. A mezi tím máme čas a hlas. Označíme si jako B. A, B, A, B, B, A je rým obkročný. Rým obkročný. Obkročný. Další typ rýmu, který Mácha využívá, je střídavý. To vidíme tady. Klesla hvězda z nebe zvýše, mrtvá hvězda siní svit. Padá v neskonečné říše, padá věčně věčný byt. Takže výše a říše, to je obě jeden verš. A svit byt, zase obě jedno. To je tedy rým střídavý, střídavý. Jeden z nejběžnějších vůbec. No a taky velice častý je rým sdružený. Tady máme třeba kol bílé věže větry hrají, při níž si vlnky šepotají. Takže tady se rýmují následující verše. Hned A. A zase dál. Na bílé zdě stříbrnou zář, rozlila bledá lůny tvář. BB. To je rým sdružený. Sdružený. Další typy veršů, kterými se můžeme často setkat, jsou, napíšu asi, tady máme nějaký prostor, takže další typy rýmů jsou přerývaný, ten vypadá velice podobně jako střídavý, A, B, C, B. Rozdíl oproti střídavému je ten, že se první a třetí verš nerýmují. Dále postupný, ten má tvar A, B, C, A, B, C, takže vždycky ob tři se rýmují. No a takový poslední, který bych ještě zmínil, který je docela běžný, je verš triádový, a ten má tvar velice jednoduchý A. Čili máme čtyři verše po sobě, které se rýmují, tak to nazýváme veršem triádovým. Tak. To byly rýmy. A teď bych se přesunul k dalším jazykovým prostředkům a ukážeme si je v kontextu Máchova máje. Tady samozřejmě nenalezneme všechny, ale myslím si, že volba Máchova máje je vhodná, protože že je to určitě dílo, kde nalezneme nejvíce z těch jazykových prostředků. A budu se zaměřovat samozřejmě tedy na ty, které jsou typické pro poezii. To je logické. No. Takže, my jsme si už řekli něco o rytmu. S rytmem souvisí, teda o rýmu a s rýmem souvisí rytmus. A melodičnost. Protože to je docela zřejmé, když se ty verše rýmují, tak je zároveň zachován některý z těch metrických systémů, o kterých jsme mluvili, jám, trochej a tak tím získáme jakousi melodičnost té básně. Docela pak snadno se převádí i na třeba písně nebo tak. A rytmus záleží právě nejvíce asi na tom, na metrickém systému. Pokud máme trochej, napřed přízvučná, pak nepřízvučná, tak rytmus klesá. Takže rytmus je klesavý. Zatímco u jambu napřed je nepřízvučná a pak přízvučná, jako to je u Máchova máje, tak je rytmus stoupavý, no tak, rostoucí. Rytmus, tak. No,
Dále bych přešel ke dalším zvukovým jazykovým prostředkům, protože nejenom rytmus a rým, nejenom rytmus a rým jsou zvukovými prostředky. Máme i další, které se ale vyskytují jenom někdy, ale v Máchovi mají oči najdeme. A začneme asi libozvučností, neboli eufonií. To je prostě třeba nějaký verš, který vytváří nějaký zvuk, který nám zní příjemně. Příjemně. A toho Mácha dosahuje například pomocí kupění podobně znějících slov. Tady třeba volá se šeptal tichý mech, kvetoucí strom, lhala lásky žel. Lhala lásky žel, to je určitě dobrý příklad eufonie. A nebo pomocí zakončování veršů dvojhláskami. To je docela zajímavé, to mám tady připraveno. Ach, zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou i hrob můj, matku mou vlastědinou i v dědictví mi danou, širou tu zemi, zemi jedinou. A vlastně ty dvojhlásky jsou i v půl verších. Krásnou, mou, jedinou, širou. Takže pomocí toho je zase dosahováno eufonie. A tady s tím posledním, co jsem zmínil, už souvisí i zvukosled. Zvukosled je pravidelné opakování stejných hlásek ve verši. A to najdeme třeba tady v tomto verši, který jsem bral jenom tak osamocený. Tady najdeme velice často U, které jinak není v českých větách nějak velice často, tak tady máme brunatné, slunce, rudě, zasvitnulo. Tak to už by se dalo považovat za zvukosled. Zvukosled. I když ne nějak typický tedy, ale můžeme považovat za zvukosled. Daleko hezčí příklad je tady toto. Hřinčí řetězu hřmot. To je takzvaná zvukomalba, neboli onomatopoje. Doufám, že to píši správně. Neboli zvukomalba. Je to napodobení zvuku slovy. Hřinčí řetězu hřmot. Tak. To byly zvukové prostředky. A teď se podíváme na nějaké další. Z hlediska slovní zásoby. To je už něco, na co se můžeme zaměřit i u prozaického textu. Tady bych zmínil především to, že v každém uměleckém textu najdete prostředky, nebo ve většině najdete prostředky nejenom ty neutrální jazykové, které se skrývají v běžném hovoru, ale právě i básnické, jako různé poetismy, nebo třeba i archaismy, historismy, eufemismy a tak. A tady bych zkusil najít aspoň nějaké poetismy, protože ty určitě najdeme. Takže třeba Luna, typický poetismus, to se vždycky uvádí. Rozlila bledá lůny tvář. Toto je poetismus. Nebo Blankyt, tady bloudila blankytnými pásky. Další poetismus. Takže poetismy, na to se. Poetismy, ty lze velice často nalézt. Z hlediska textových prostředků velice často zase nalézáme přímou řeč, tady, kdy dopadne konce svého, tady přímá řeč je graficky označená. Máme další typy promluv, ale má jenom klasickou přímou řeč, takže tomu se teďka věnovat nebudu. Dále můžeme určovat slový postup. Tady Mácha popisuje přírodu, takže slový postup popisný. Ale jinde na jiných místech má, bychom nalezli slový postup vyprávěcí nebo možná i úvahový. A dále syntaktické prostředky. Syntaktické prostředky je zase něco, co lze snadno nalézt i v prozaickém textu. Co se týče máje, tak tady bych jenom zmínil, že se docela často vyskytují věty zvolací. Už stačí si vzpomenout na závěrečný verš Hinku, Viléme, Jarmilo, věty zvolací, velice časté. Jinak můžete, z hlediska syntaxe lze určovat typy vět, že jsou třeba neúplné věty, jako větné ekvivalenty, věty jednočlené, nebo můžete hledat třeba, jestli jsou tam jednoduché věty, složitá souvětí, naopak věty zvolací jsem říkal, nebo třeba jestli se, jaké typy souvětí se vyskytují, třeba jestli podřadná, souřadná a tak. No, a já bych přešel k básnickým prostředkům. A básnické prostředky, když mluvím o básnických prostředcích, tak tady jsou takové dvě základní kategorie.
Tropy a figury. Tropy a figury. Kam napíšu? Tropy a figury. No a v čem je rozdíl? Tropy, figury. Možná to víte. Tropy posouvají význam slova. To znamená, někdy málo, někdy více, ale prostě se zabývají tím významem a nějakým způsobem s ním manipulují. Zatímco figury nedělají s významem slova vůbec nic, ale třeba hromadí slova nebo změní jejich pořadí a nenutně slova, třeba i celé části textu. Takže tropy se zabývají významem slova. Těmi začneme. Tropy. Nejčastější, nebo takhle. Teďka se budu zmínit o některých jazykových prostředcích, kterým se říká přímá pojmenování, a ty nevím, jestli úplně lze zařadit do tropu, i když někdy se to tak dělá, protože oni vlastně význam slova nějak zvlášť nemění, ale uvidíte sami. Tropy, nebo, tak přímá pojmenování, úplně nejčastější je přirovnání. Přirovnání nalezneme i v máji, tady máme co slzy lásky, co slzy lásky. Nejčastěji přirovnání začínají slovem jako, a tady máme třeba co, nevadí. Co slzy lásky je rozhodně přirovnání. Další přímé pojmenování jsou takzvané básnické přívlastky neboli epitetony. Já kousek posunu, abych se dostal k dalším ukázkám, které jsem si připravil. Epitetony, básnické přívlastky jsou dvojího druhu. Epitetony. Epitetony, možná epiteta, nejsem si úplně jistý, lze tedy rozlišovat. Jednak známe takzvaný konstans, a to je takový básnický přívlastek, který označuje stálou vlastnost. Třeba bělavé páry. Páry jsou vždycky bělavé, nebo třeba bílý sníh. To znamená, to slovo je tam celkem navíc, ten přívlastek neříká nic nového. Na druhou stranu existuje ornans. Ornans je takzvaný ozdobný básnický přívlastek, který má prostě jenom estetickou funkci, tedy za růžového večera. Růžového večera. Tak to je ornans. Takže to jsou básnické přívlastky. No, vrátíme se ještě tady k těm původním ukázkám, abych ukázal, tady najdeme totiž ještě další mnohé tropy, a to už jsou také typičtější. Začal bych, asi úplně nejznámější jsou metafory a metonymie. Takže metafora, to je přenesení pojmenování na základě podobnosti. Ta podobnost nemusí být nutně vzhledová, může to být podobnost i na základě třeba jiného smyslu, třeba zvuková nebo i na základě prostě dalších kritérií. Nemusí to být opravdu vizuální nutně. Nějakou metaforu určitě nalezneme i tady v naší ukázce. Třeba bledá tvář Luny. Nechci už do toho moc. Tady bledá tvář Luny. Bledá tvář a zase Luna. Takže tady určitá podobnost určitě mezi měsícem a bledou tváří je. A to je zrovna teda vizuální. Je to asi nejčastější, ale nemusí být vždy. Jenom tak, abych bylo jasné, proč nemusí být vždycky vizuální. Existují třeba synestezie, to je druh metafory. Pokud si vzpomínáte, co je to synestezie, je to záměna počitků. Čili třeba mi napadá sladkému hlasu. Sladkému hlasu. To je synestezie, a to se řadí jako druh metafory. Tak, když jsme zmínili metafory, tak hnedka další, co vás napadne, jsou metonymie. Metonymie je přenesení pojmenování na základě věcné spojitosti, čili tam není žádná podobnost, tam je spojitost nějaká, řekněme, ve vnitřních nějakých stazích. A zkusíme tady něco najít. Hrličin z válku lásce hlas. Hrličin z válku lásce hlas. Proč je to metonymie? Ve skutečnosti nezval k lásce hrdličin hlas, ale asi hrdlička sama. Že? Její hlas těžko. Ale nahrazení té hrdličky jejím hlasem, to je právě ta metonymie, protože mezi hrdličkou a jejím hlasem je docela úzká spojitost. No, takže to byly metonymie.
A úplně nejtypičtějším, daleko typičtějším než metafory a metonymie pro Máchův máj jsou personifikace. Personifikace nalezeme téměř v každé části máje, na kterou, když náhodně otevřeme stránku, určitě nalezeme personifikaci. Takže už jenom tady, co jsem teďka zrovna zaškrtla, hrdličin z válku lásce hlas, nebo o lásce šeptal tichý mech, o lásce šeptal tichý mech. Personifikace mech nemůže samozřejmě šeptat o ničem. A dál kvetoucí strom hal lásky žel, další personifikace. Úplně všude nalezneme personifikace. A čím se ještě taky má docela stal takovým výrazným, to jsou sledy oxymoronu. Sledy oxymoronu. Jenom připomenu, oxymoron to je spojování slov, řekněme, takřka protichůdného, opravdu protichůdného významu. Je tam výrazný kontrast. Občas můžeme, se nám to zdá třeba jako nelogické, nebo tak, díky tomu. Takže třeba tady on využívá, Mácha využívá celé řetězce, ale jenom ty, vypíchnu jenom ty nejjezdší třeba. Zbortěné harfy tón, stráné strůny zvuk, zašlého věku děj, umřelé hvězdy svit, zašlé bludice pouť, mrtvé milenky cit, zapomenutý hrob, věčnosti skleslý byt, vyjasla ohně kouř, slitého zvonu hlas, mrtvé labutě zpěv, ztracený lidstva ráj, to dětinský můj věk a tak dále. Jo. Slitého zvonu hlas. Slitý zvon nemá žádný hlas. Mrtvá milenka nemá žádný cit. Umřá hvězda nesvítí a tak dále. To jsou tedy oxymorony. V Máchově máji nalezneme na konci třetího a čtvrtého zpěvu. Je potom podobný. A toto je zrovna ten ze čtvrtého zpěvu. Tak. No a teď už se můžeme přesunout, k druhé části básnických prostředků a to jsou figury. Figury. Úplně nejčastější figury jsou asi opakování různých celků. To taky má potom za následek tu melodičnost. Třeba to, když se opakuje nějaký verš jako třeba na konci každé strofy nějaký verš, tak to se potom, to má potom no, po, tako, podobný efekt jako refrén v písničce, třeba tak bych to řekl. Ale v básních se často vyskytují jenom takové krátké opakování, to je třeba tady anafora. A anafora je opakování na začátku verše. Padá v neskonečné říše, padá věčně věčný byt. Opakování na začátku verše anafora. Když se slovo nebo nějaký kus toho textu, kus verše opakuje na konci, tak tomu se říká epifora. Když je nějaké slovo na konci a pak znovu na začátku, tak se tomu říká epanastrofa. A pokud to opakování je v rámci jednoho verše, tak se to označuje jako epizeuxis. Tak, to jsou tedy opakování. A další figury. V básních velice častou figurou je inverze. Inverze je, když nějaká věta má slovní pořádek, který se normálně nepoužívá. Třeba přívlastek zhodný většinou bývá před tím slovem. Třeba modré nebe. Ale když to řekneme pomocí inverze, tak by bylo nebe modré. A to se v básni využívá často, třeba právě, aby byl zachován ten metrický systém a tak. A tady už ten verš, který jsme několikrát zmiňovali, třeba můžeme znova na něj poukázat. Hrdličin z válku lásce hlas. Ten hlas patří té hrdlice, čili normální věta by byla hrdličin hlas z válku lásce. Jo? Tak a tady se to pořádí prostě změnilo, tak tomu se říká inverze. Další figurou je gradace, tu tady nikde nemám, ale z Máchova máje můžu citovat třeba verš Rychlý to člunek blíže a blíže. Rychlý to člunek, no, a ještě, a vidím, mám to tady, takže to jsem spletl, je to tady. Rychlý to člunek blíž a blíže. Ta gradace postupně přidává, graduje něco, co, s čím nějakou výchozí představu, tak stále se snaží ji stupňovat. A tady možná velice známý verš od Nezvala, kde je voda modravá a nebe modravé a hory modravější. To je možná nejznámější příklad gradace vůbec. Stupňování významu obecně. Tak.
A ještě bych chtěl zmínit jednu figuru a tou je pleonasmus. Pleonasmus. Máme tady. Po modrém blankitu bělavé páry jinou, leonký větřík s ním hraje. Modrý blankit. Modrý blankit je pleonasmus. Pleonasmus. Tak, možná už jste si všimli proč. Blankit je přece vždycky modrý, tak proč modrý blankit? Proč to říkám znova? To je právě pleonasmus, pokud dáváme vedle sebe nějaká synonyma, nebo prostě je tam nějaké slovo navíc, které je úplně zbytečné, nemá vůbec žádnou přidanou hodnotu. Jsou to synonyma. Modrý blankit. Tak, to je pleonasmus. No, v Máchově máji nalezneme ještě další jazykové prostředky. A to například spojování protikladních představ, to souvisí s těmi oxymorony, ale v Máchově máji nalezneme i další kontrasty. Takže třeba na bílé zdě stříbrnou zář rozhodla bledá luny tvář, však hluboko uvěží je temnopouhé. Tak to je velice časté zase. Máme nějaké světlo na bílé zdě stříbrnou zář a naopak hnedka v zápěti se dostaneme někam hluboko, hluboko uvěží, že je temnopouhé. Takže to je takový typický kontrast. Kontrasty života a smrti třeba jsou taky velice časté. No. A možná ještě jeden pěkný kontrast z Máchova máje je z posledního zpěvu. Večerní jako máj ve lůně pustých skal, na tváři lehký smích, hluboký v srdci žal. Na tváři lehký smích, ale přitom hluboký v srdci žal. Tak to je taky docela výrazný kontrast. No, dále. Kombinace různých barev. Barvy nalezneme také velice často v Máchově máji. A třeba slovo modré, to tam nalezneme strašně, strašně moc krát, ale Mácha ty barvy kombinuje. Takže třeba tady nalezneme spojení růžové zlato. Růžové zlato. Jo. No, takže barvy velice časté. Ale nevyužívá jenom nějaké ty vizuální početky, ale i další. To se vyskytuje taky docela běžný prvek. Proč měl zůstat u toho, co vidíme? Mácha se nám snaží nabídnout i to, co bychom mohli třeba slyšet. My jsme mluvili o třeba o tom napodobení zvuku slovy, to bylo hřinčí řetězu hmot, ale i pomocí slov se nám snaží nabídnout i další tedy sluchové počitky, jako třeba o lásce šeptal tichý mech. Šeptal. Takže ty slovesa, která jsou nějak spojená se zvukem. Třeba. Nebo i vůně. Vůně tady najdeme, hned tady v té části. Růžinu jevil voný vzdech. Voný vzdech. Třeba. A tak dále. No. To je asi tak všechno, co mi teďka k jazykovým prostředkům Máchova máje tak nějak napadlo. Určitě byste nalezli i další, když byste pořádně hledali. Ale důležité je, že stejné prostředky, jaké jsme nalezli tady, můžete hledat i v dalších básnických dílech. Především se zaměřte na rým, pokud se naučíte i jaké typy verše známe, jak jsme mluvili o tom na začátku, trochej, jamb a daktyl a s ním související rytmus, tak zase máte další věc, o které můžete mluvit. A pak tedy máme prostředky, jenom stručně zrekapituluji, zvukové, dále se můžete zabývat slovní zásobou, můžete hledat přímou řeč, slovovými postupy, syntaktické prostředky, to jsou ty typy vět a nejvýraznější samozřejmě budou básnické prostředky. To jsou tropy, které posouvají význam slova. My jsme tady našli přirovnání, personifikaci, metafory, metonymie a oxymorony. A dále figury, které hromadí nebo mění pořadí částí textu. To jsou ty různé opakování, jako anafory, epifory, inverze. Našli jsme také pleonasmus a gradaci. Dále můžete hledat různé kontrasty a spojování protichůdných představ. Můžete hledat i jiné početky, než jsou ty vizuální, čili třeba zvuk a vůni.